politikou. Teď se Václav vrhnul na vážnější téma i v životě nakonec. A já jsem strašně ráda, že u toho můžu být. A myslím si, že nejlíp ale představí tu knížku sám autor. No, co na tom představovat? Už 2 roky píšu každé pondělí komentáře, většina z vás je znáte. Z marketingových důvodů bych měl trošku jako mlžit, Bůh ví, co v té knížce všechno není, ale víceméně se vyhodilo takových asi 7 nejslabších komentářů, nebo časově trošku podléhající zubu času, a ty ostatní tam všechny zůstaly až do letošního nějakého květnového posledního. Navíc je tam teda velice krásná předmluva pana Petra Náročného, která myslím je lepší než celá ta knížka, tak za to si to stojí přečíst. Jsou tam kreslené vtipy mladého jihlavského autora, protože vůbec jsme museli sázet buď na lehce emeritního herce, anebo na mladé kantory, protože třeba skoro všichni moderátoři se báli jít uvádět tuhle knížku, aby je nevyhodili z práce. Jenom nejlepší česká váha boxerská Ondřej Fála v posledního 10letí se nebál a řekl, že teda půjde, jo? Takže ta doba je asi... A není to taková, protože práci nemám. Takže to je asi ta knížka, graficky myslím se vydařila, když jsem si ji četl, tak víceméně většina těch komentářů snad nějak časově nestratila moc za ty 2 roky a já doufám, že z toho bude takový evergreen, že každý rok se vydá ten výběr, protože samozřejmě zase z takového toho finančně mazaného hlediska já dostanu zaplacený od novinek, že ty komentáře, teď to vyjde knižně. Ještě doufám, že nějaký autorský práva třeba, že by byl celovečerní film Kariérní řád, ale učitel 3. kategorie nebo něco a takhle se to dá vlastně tvořit dál a dál. Jenom ta knížka už má takový ohlas a takový úspěch, že je 3 nebo 4 dny na trhu a už máme vyprodáno a děláme dotisk. Takže asi se lidi na ní těší. Asi vás mají rádi. Václav. No, děkuji. Já bych se hloupě rád, ještě mít nějaký slovo, já mám tady fakt 4 knížky nebo 5 tady pro nějaký účastníky, tak jenom aby se fakt dostal. Já udělám